nemám žádný právo vás vítat, protože vy jste sami na svůj půdě. Takže vítání nelze. Vy jste ve vlastním půdě sami, takže já vás vítat nemám právo, že se ze zvyků si vás vítám na festivalu. Teď bude videomost do Francie. Z Francie nemohli přijet, tak teďka voláme. Namaste, Bapudží. Bapudží, do you listen to me? Yes, namaste. Namaskar. So, it's an opening ceremony and people Yes. are here. You can see the people. On this occasion, which is a part of just introducing Ayurveda to Europe, and for that we have an Ayurvedic Consortium of Europe with the country France, Germany, England, Switzerland associated, and the president is Dr. Bapudží Kiran Vyas from France, and he will be having opening ceremony, saying few Ashirvachan, some words to open this ceremony. Festival. Later I will tell you more about it. So Bapudží, please. Namaste, namaskar. Namaste to one and to all. Dear Govindadží, dear friends, all of you who are aspiring for the knowledge of yoga, knowledge of Ayurveda, knowledge of Indian spirituality, you are most welcome. I am extremely happy to have the first and the opening ceremony speech. I am so moved to see your decorations, your big hall, and I know the work which you have put behind to create such a beautiful atmosphere. Congratulations to all of you for working and creating this atmosphere, creating a place where knowledge of yoga, Ayurveda could be received. Even if you have a lot of milk, but if you don't have a cup or a vessel, you cannot receive it, you cannot contain it. You need to have the container. And your center is the container of this great knowledge. Preparing a small speech for you, it reminded me the story of Džanakovi. Džanakovi was a great king, emperor, great Maharaja. He was the father of Džanakovi or Sítě, the spouse of Rama. Džanakovi found Sítě in the field because he was himself plowing the field. In the ancient time, each and everybody was a lover of the Mother Earth. Each and everybody. Bapudží, Yes. little time for translation, please. Oh yes, I'm sorry, I just forgot. Please take your time. Velmi rychle Bapudží nám všichni vítá, on je velmi rád, když vidí tady prostě takový krásný sál. On ví, jak prostě tolik práci je zatím.
A takže on je opravdu nadšen. A začal mluvit něco o matce země a nestihla jsem úplně všechno poslouchat. Takže, ale my ho poprosíme, aby pokračoval. Okay, you can go ahead. Can you hear? Yes. Yes, great. Okay. So I'm going to tell you the story of Janaka, the great emperor, the great Maharaja. Takže nám vypráví příběh Džanaky, který byl velký maharáž. Janaki or Sita was the daughter of Janaka. Sita byl dcera Džanaky. And in those days, everybody was taking care of the mother earth. Everybody was doing the farming. Everybody was working in the field, whether it was a king or whether it was somebody ordinary. The work on the earth was very important. A tenkrát všichni pracovali s matkou země. Úplně všichni pracovali jako farmáři. Ať ten člověk byl králem, anebo obyčejný člověkem. Všichni prostě spolupracovali se zemí a s plody země. And the story says that one day when Janaka was plowing his field, he found Sita, and therefore Sita or Janaki is the daughter of the earth. Tak a traduje se, že jeden den ten král plul v poli a během toho našel dceru Situ. A od té doby ona je nazývaná dcerou země. And in congratulations first of all to all of you to create such a beautiful atmosphere where you have worked in the field of the earth, where you have worked on a material level and you have worked on the spiritual level. A já vám blahopřeji, že vy jste taky prostě vytvořili takovou krásnou atmosféru, krásné prostředí, tím, že jste pracovali nejen ve země, taky tady, ale i duševně, že jste pracovali. So this work of getting together and having this congress is something which is an excellent work. Tak ta práce, prostě, že se sejdete, že takový kongres, takový sjezd dáváte dohromady, opravdu uskutečňujete, to je výborná práce. Meeting persons and inviting the people of knowledge and your own aspiration coming together creates an atmosphere of knowledge. Takže když prostě sejdete se, pozvete lidi, kteří něco znají, kteří opravdu jsou vědomí a vyměníte se prostě to, co jste naučili, opravdu vytvoříte takovou atmosféru znalosti a vědomosti. So the first story which I would like to tell you is Janaka, the great king, was holding a great meeting of people of knowledge. Tak Džanaka, ten král, taky prostě uskutečnil takový velkou schůzku a tam byli všichni mudrci, lidi, kteří opravdu něco znali. The subject of the conference was what is átmá, what is soul. A jako předmět té konferenci byl, co to je átmá, co to je duše. There were people who had come from all around the world to discuss and to speak on this subject. A lidi přišli odevšad z celého světa, aby o tom mluvili. And each and everybody was telling the subtle thing, saying that the body is not the real self, the emotion is not the real self, the mind is not the real self, the real self, the Atman, is something different.
Takže všichni tam vyprávěli o tom, že skutečné átmán, skutečně prostě ten skutečný átmán na duše není to samé jako to tělo, není to samé jako ten mysl, není to samé jako ty emoce, které máme. Je to něco jiného. Everybody was saying that the body is nothing just but clothes which we are wearing, but the real self is behind these clothes, behind this body. A všichni mluví o to, že prostě naše tělo je jenom jako šaty, které nosíme, a že ten opravdivý prostě existence, to opravdivý atman je něco zatím. Some sages were saying that the world is Maya, the illusion. The real self is Atman and Paramatman, or the Brahman. A mluvili o tom, že prostě svět, který my vidíme, nebo vnímáme smysly, je Maya, je to iluze, není to skutečný. A to, co je skutečný, je Atma, Paramatma, Brahmi. Some sages were saying that you are taking uselessly interest in this Maya, in this worldly illusion. A mudrci mluvili o tom, že my hodně se zajímáme prostě iluzí toho světa. Všechno, co není skutečné. And all were very, very interested to listen to one and listen to other pandits. A tam ty pandity prostě vzájemně si poslouchali s velkým respektem. And after each speech, they were clapping and they were appreciating and they were congratulating. What a beautiful speech! What an extraordinary knowledge! A vzájemně si potleskali a chválili si a prostě mluvili tam o to, co to bylo za výborná znalost, které se tam tradovalo. And at that time comes a young boy, completely a young boy about 14 or 16 or 18. Pak přišel takový mladý člověk, byl to mladý hoch, prostě bylo mu asi 18 let. His name was Aštavakrovi. A jmenoval se Aštavakrovi. Aštavakrovi was a crippled boy. His back was round, his feet, his bones, everything was crooked, and he was extremely ugly. A on byl tělesně velmi, velmi postižený a velmi ošklivý. Měl hrb, všechno, žádný rovný, prostě nic. Byl to velmi deformovaný fyzický člověk. He was so strange and so funny. He walked strangely with 1 foot long, 1 foot small, one hand something, the head not good. It was a very crooked looking, ugly boy. Tak byl opravdu nikdo se na něho nechtěl dívat, on měl prostě jedna noha delší než druhý, divně hoval, opravdu divně chodil, prostě byl to velké překvapení někoho takového tam vidět. In the meeting, everybody started laughing at him. A všichni, kteří byli tam spolu, začali se prostě ho jako trošku posměšnit a oni se usmívali, když ho viděli. To byl takový prostě překvapení. Not only laughing, but they thought that what this crippled boy can tell us about this deep subject. A oni byli úplně prostě udivení, co takový postižený člověk nám má vyprávět o takový předmět, který je tak vznešený a noble.
And they were laughing so loudly, they were mocking at him, they were just telling that just sit down or just go away. We don't need such a crippled boy here to discuss about the deep thinking. A začali mu říct, my vás tady nepotřebujeme, co tady prostě takový postižený má nám vyprávět. My, kteří umíme tak opravdu hluboce přemýšlet. But Janak, the emperor, he asked everybody to be quiet and just let the boy come. A Džanak, který byl králem, řekl všechny, ať stichnou a že prostě ten chlap má přijít a mluvit. Then he asked the great thinker Aštavakrovi to speak a few words. A pak poprosil, aby prostě něco řekl, pár slov. Then Aštavakrovi said that we are all laughing at me, we are all thinking, criticizing my body. A ten říkal, vy, kteří se smějete, prostě díváte se na moje tělo a kritizujete moje tělo. The subject of the conference is átmá. Předmět této konferenci je átmá. And you are looking just at my body. Ale vy se díváte jenom na mé tělo. If you are just looking at the body, if you are just thinking of the body, then how can you have the knowledge of átmá? A pokud tam se díváte jenom na tělo, jak můžete mít znalost o átmá? If you are yourself saying that Atman is subtle, Atman is behind the body, within the body, then how come you are just looking only at the body? Vy sami jste říkali, že Atman je ten subtilní, který je úplně všude, vevnitř, vnějšek, že je to úplně všude, ale vy sami se jen podíváte na tělo. Džanakovi, the emperor, he was sitting on his throne, he stood up. Džanaka seděl na trůnu a pak postavil se na noha. And he addressed to Aštavakrovi and said, please come, sit on this throne. I feel that you have the knowledge. Please share your knowledge with us. A nabízel trůn prostě tomu chlapovi a říkal, pojďte se posadit a řekněte nám, co vy víte. And then Aštavakrovi came and he spoke. Tak přišel a seděl se a mluvil. And this knowledge which we gave is called Aštavakrovi Gita. Je to Aštavakrovi Gita, to, co on mluvil. This Gita is different from the Bhagavad Gita. A to je něco jiného než Bhagavad Gita. And it contains a lot of knowledge, lot of thinking for all of us. A je tam hodně prostě vědomostí, hodně prostě přemýšlel o spousta věcí a my všichni můžeme z toho těžit. I would advise all of you to study this. A bylo by to dobré, kdybyste všichni to studovali. And Govindadží is an expert in all these scriptures. A Govindadží je opravdu odborník ve všech těch starých písemnictví. And he will be very pleased to teach you and share the knowledge of this book or this knowledge of Atman and Paramatman and the Brahman with you. A to bude jeho potěšení prostě s vámi sdílet této znalosti, vědomosti Atman, Paramatman,
Brahman a teda. Saying this, I declare your conference, your congress open, and namaste and namaskar to all of you. Tak konference naše je otevřená, namaste a namaskar vám všem. And wish each and everybody lot of good wishes. Some of the faces I know, I see their smiles and it fills up my heart. Moje srdce je opravdu úplně plné tím, že vidím prostě tváře těch, koho znám, takže hodně štěstí vám přeji. There are some beautiful faces and there is no Aštavakrovi among you. Já vidím sami krásné tváře. But saying, but telling you this, that doesn't mean that you are not interested in the knowledge of átmá. A to neznamená, že nemáte zájem o vědomosti átmana. Opravdu to, že jste I'm sure that you are good looking, beautiful, handsome, and at the same time we are interested also of what is within, what is inside you, what is the real self. Všichni vypadáte krásně, ale zároveň se zajímáte o to, co máte vevnitř. Thank you very much. Thank you, Govindadží, and let this be a nice session for each and every one of you. Děkujeme moc, děkujeme Govindadžímu a ať to bude prostě opravdu hezký den pro všechny. Yes, as you pronounce it, the Ayurvedic European Consortium is a great work of Govindadží. Of course, is pulling me in all these things. I thank him for this, and I hope our association can take a very good resolutions to work more and more in the field of Ayurveda. Thank you, Bapudží. Pranam. Thank you.